celkom logicky sme sa od Toyoty presunuli k Lexusu a k ďalšiemu konceptu, ktorý môže na prvý pohľad vyzerať trošku tak nezmyselne a opäť uletenie. Ale jenom na první, protože Lexus ukazuje tím konceptem, jaký zajímá kategorie SUV a crossoveru. A kdybych měl specifikovat městský crossover, tak to ukazuje přesně LFSA koncept. Vlastně maličkatý kompaktní rozměry, zaměření na řidiče a zřejmě tam bude i něco elektrického nebo hybridního pod kapotou. Protože, Rasťo, kolik lidí vlastně jezdí v autě ve městě? To je statisticky dokázané, že 1,2 človeka priemerne jazdia. Ten kokpit je úplne formulového charakteru. To doslova na teba sála, ešte dotykový touchpad, takto naklonený. Ako mne toto auto pripadá tak, že by si ho mohol vytlačiť z 3D tlačiarne podľa tých proporcií a také sú aj pneumatiky Goodyear. Väčšinou tu obúva auta na autosalóne Michelin, niečo Continental, ale Goodyear vytvoril s Lexusom takový futuristickú. Individualistický gumy. Nicméně Lexus tady má jednu reálnou věc. Model, který už dneska nebo zanedlouho bude v prodeji a ten zvyšuje moc. A aj ego. Přesně tak. A je někde tam. Kubo, tento modrý lak mi připomíná časy a ten prívlastok F, keď jsem se zhluboka smial, že Lexus chce urobiť konkurenta pre BMW M3 s ISF-kom. No a teď už je to realita. Tady za mnou je RCF, který jsem už řídil a je to konkurent pro M3. Popravdě to auto se jim hodně povedlo už jenom tím, že se nezalekli, nepoužili turba, ale použili atmosférický osmiválec, což dneska už není tolik tradiční. To auto má 477 koní, ale hlavně aktivní zadní diferenciál, který dokáže mezi levým a pravým kolem přinášet 100% točivého momentu. A musím ti říct, že na okreskách a běžných silnicích to funguje dokonale. To auto se snaží zatáčet, nejde do smyku, je fantasticky naladěný, no a samozřejmě atmosférický osmiválec má absolutně unikátní zvuk a za tím volantem tě to baví. Samozřejmě je tam vyšší hmotnost, RCF-ko váží 1800 kg a přeci jenom třeba na okruhu na M3 ztrácí jednoznačně. Ale já si myslím, že právě v tomhle autě toho bavoráka převýší. A my děkujeme Lexusu za to, že ostal verný té koncepci atmosférického motora, ktorý bude zrejme znieť krásne, ale prečo tá lož, faloš a pretvárka, falošné výduchy od brzdy? Ja neviem, myslíš, že to bude dobré? Žijeme proste v povrchní době.